Nejúspěšnější hudební skupina z televize Šlágr Veselá trojka zavítala opět po roce do Hlinska v Čechách. Svými písničkami, které rozdávají radost lidem po celé naší zemi, přijela obveselit hlinecké publikum v neděli 29. října. Fanoušci si přišli od 18 hodin poslechnout do multifunkčního centra Pestrý repertoár, který tvořili především vlastní skladby této pohodové kapely. Veselou trojku Pavla Kršky tvoří trojice hudebníků z Blanenska a v posledních 5 letech se stala obrovským hitem i na televizních obrazovkách. Pavel Krška se věnoval nejdřív big beatu a po 50 se rozhodl, že se naučí hrát na heligonku. A také začal skládat vlastní písničky. Těch má Veselá trojka na kontě zatím téměř 40. Na akordeon hraje Lubomír Peterka a do třetice k ním neodmyslitelně patří Miroslav Hrdlička s klávesami. Jejich polky a valčíky oslovily zejména starší generaci posluchačů, které jejich příjemné texty a pohodové melodie prostě chytly za srdce. Veselá trojka Pavla Kršky dokáže navodit v sále nejen dobrou náladu a úsměv ve tváři, ale i pocit, že je všechno, jak má být. A o tom se samozřejmě přesvědčili během nedělního představení také posluchači v multifunkčním centru. Dal jsem tam turení moček, dali do těch skumavky a byl tam zrovna pan farář. A tak mu taky vzali tu krev, dali mu tu skumavičku, říkají, pane farář, prosím vás, ráno zítra sem do té laboratoře turení moč nám dejte, aby jsme panu doktorovi to mohli dát, aby on potom po neděli vám řekl ty výsledky, jak to s váma vypadá. Opa, to není problém, tak šel domů. Ráno naplnil tu skumavku samozřejmě a jenže neměl čas na tu poliklíku zajít, tak volá na kuchařku, říká Jarmilko, prosím vás, tady mám tu skumavku naplněnou, mám to popsané, všechno, nemohla byste mě to hodit na polikliniku do té laboratoře, aby oni už o tom budou vědět, no a to není problém. Tak to vzala, šla, no to bylo přes celé město, došla na tu polikliniku, chce tam odevzat tu, prostě tu ampulku a teď šáhne do kabelky, cítí takový mokro. Tak se podívá, zjistila, že ten špuntík se uvolnil a všechno jí to vyteklo. Páno, proboha, přece nepoletí přes celé město zase za panem farářem, aby to znovu načepoval. Tak dostala takový nápad, skočila na dámskou toaletu a doplnila to z vlastního zdroje, povídala moč jako moč, to stejně nikdo nepozná. Dala to tam, oni to vzali, no a po neděli pan farář přišel k doktorovi, on takou kouká na ty výsledky, říká, no tak v krvi tam to je v pořádku, tam zální změny nevidím, ale pro boha, co v té moči, já na to koukám jako blázen, pane farář, vy jste v jiným stavu. Pan farář zbledl a říká, já toho kostelníka zabiju a on se tak dušoval, že si bude dávat pozor. Tak jdeme kamarádi, kdo 50.